bum, bum. Tak máte na lete. Já mám škoda, že nějaký bankovce není Jan Hus, to by hozol jak svině. Křich. Máš panáka, vole. Ty mi dá pa, pa, pa. Čo, ty jsi jak dědek. Já vím. Jau. Vidíš to? Automat vidí dlusťochá hned dává. Jsme se shodli, že kdo přijde poslední, jak neřídí. Dneska. Kam razíme? Teďka do Ostravy na Sparta Baník zápas a pak na chatu k Manenemu. A Barry si nechal v kanclu pastu na zuby, vole. Tyba, já potřebuju pastu, kámo. Holky, byla tahle chvilka, Páča byl nezadaný, takovou dobrou partii jen tak neseženete, už, no už je to zase, vole, k nedostání tady to zbojí. No, no. Prostě my tady, vole, mrzneme v kalhotech, koukněte na Páču. Zase kraťasy. Ale vzal jsem ruma Jindřichohradeckýho tuzemáka. Kačka mi říká, vem si dvě mikiny, tam proč? Se znáš, kousneš do klobásy a seš p***. Vždycky jsem měl rád spát u Barryho, ale pak mě hrozně začalo srát, že prostě se probudíš v 8 a tam furt jede kalba. Jednou jsme šli z blow-upu, byl to blow-up, viď Barry? No nějak jsme se to totálně zrušili, nějaký prostě panáky. A já jsem se probudil u Barryho v obýváku a takhle vedle mě ležel na zemi Renda. Já jsem se na nějaké podíval a říkám, ty vole, už tam spíš na zemi jak debil. A on, se podívej na sebe, ty čura. Tak jsem se podíval na sebe, kámo, a já jsem byl úplně nahatej, úplně. Neměl jsem ponožky, trenky, nic jsem neměl. Tak jsem se jenom takhle chytil, teď jsem si stoupnul, že prostě jdu hledat nějaký věci. A najednou vyšla nějaká holka z pokoje, teď mě tam viděla, úplně byla z toho píč. Tam měla víkend v prdeli. Hlavně on spal na židli, že uprostřed obýváku. Uprostřed obýváku, no a tam kalba probíhala. Prostě vylezeš z pokoje a vidíš nahatýho orka válečníka v obýváku. Ještě si mu spal hajzl, že jo? To se taky stalo, no. Jsme na oblíbený benzínce. A já tady jíme gulášovku. A já si dám. Jestli bude, jo. Jo, tam vidím. Není na to si dát 10 gulášovků. Spíš doufám, že bude kyselica. Příští rok na tour, kromě Berry Dogu, budeme prodávat i moji gulášovku. Ano. Nechtělo by to nějaký sponzoring, no. Ne, to bude moje, já budu vařit takovým to bobřím hrnci a pak na každý zastávce prodám. Je recenze? Tě vole, jedna z nejlepších, kámo, co jsem tu asi měl. Fakt? Ale to možná tím, že mám hlad. To je vončo, ještě pátek sekaný a 12 pobráníka. Hluká jak z***. Barry rozjel svoji streamovací kariéru nově. B152 jeho účet, dejte mu subscribe. Díky, díky. 30. tenhle měsíc budu foukat na Karlíně, sklo. Tam vezeme jo, sklo, aha, a to? Snad možná hraju úplně poprvý v autě. Prší, koupil jsem na benzíně za 99 korun, krásnej. Tak 2 kila, hoši. A jedem. Nemangelové, more. Není chuť? Krásná výhra nad Páčou, udělali jsme ho jak malýho kluka, ty vole. Bacha, bohužel. Jsem tě obehrál, pak jsem si dal zidanovku. Páča mě dvakrát v životě obejmul a dvakrát mi, vole, skurva žebra, vole. Nazdár, ty tlustý prase. Jak ti řekl Martina. Ty pí... Já umřu, z filtru na Snapchatu, to je největší bomba, ty vole. Ty vole, jaký tam šroubuje, viď? Jo, ale tak... A já. Co říkáš? Kyle před ní, že říkal, že nekouří, víš co, a měl hroznou chuť kouřit, už měl úplně abstiáky, kámo. A pak se tam něco propálilo a on byl z toho smutnej a šel jakoby a tam do toho moře bylo takový molo, třeba 15 metrů, víš co, a on čel úplně na ten kraj a tam takhle dřepil na tom kraji. No a já k němu přicházím, víš co, protože mi ho bylo líto, my jsme tam kalili u toho moře a jdu za ním, že ho uklidním a přicházím k němu a říkám, Ráďo, a chci si sednout vedle něj? No mé vedle něj, když si k němu kliknu. No jenže on měl vedle sebe mobil, že jo, a jak já jsem si chtěl kleknout, tak jsem do něj špičkou kopnul a najednou jenom vidíš, jak ten mobil takhle letí do toho moře. Fungoval mu, co? Fungoval, zdravíme Radka, vzpomínáme rádi, vole, na ten tvůj zamotaný kolotoč v Chorvatsku. Chtěl jsem říct, všichni nás odebírejte, chcem těch 100 000 odběratelů, takže subscribe, like a komentář, dík. Spousta lidí se kouká na videa, ale nemají tam ten odběr. Až 48% lidí, co sleduje naše videa, neodebírá náš kanál. Napravte to. Nazdar. Samo ale tu dej ve slow-mu.
vidím partu, tak jsem došel. Natěšenej. Hrozně, kámo. Čau. Pozdár. Co to byl? Je, to byl strejda Milan z Teplic. Pán, potom pes. První hovno, potom papír. Dorazili jsme do Ostravy k městskému stadionu a jdem se podívat, jak hraje Spartička. To radši nebudu říkat s kým. A co to tam bylo? Těším se jak svině. Jsem zvědavý, jak to dopadne, když vím. Život je hořký, bohu dík. Svačina před dobrým zápasem. Děkujeme Láďovi Krejčímu za lístky. Jsme se dostali mezi jenom baníkovce, je to fakt my fandíme Spartě, že jo? Jdem pro pivo. Uvidíme, jak to dopadne, doufám, že se s náma nebudou chtít štípat, ty vole. Já nemůžu, já jsem podmínce, jinak bych už se tady rval. To je na nás. Jo, ještě jsme z novýho boru. Jak vylít, jak vylít, ty vole. Chtěl jsem to říkat tam na tom stadionu, protože jsem se cítil divně, ale my jsme přišli a přišli jsme jenom mezi baníkovce, tak na tom stadionu je 95% baníkovců. A my tam mezi nimi hrdě tak sedíme a faníme Spartě, ty vole. Je to 1-0. Ale jenom tak jako potichu. Tak nemůžeš to tam zařvat úplně jako no. No. To je docela vychytávka. To nevím, no teda. To tam teče, vole, koňovi z ču... Berry, co říkáš na klobásu? Výborná. Akorát se mi urvala a hned mi spadla celá do kečupu. To může stát jenom mě. Jaký to bylo, no? Řekni. Ty vole, bylo to skvělý. 3 body doma na Letný. Je to doma. Byli jsme akorát na nepřátelský tribuně, jsme nemohli dostatečně fandit v rámci bezpečnosti, ale teď jdem na pole se pobít. Jdeme si koupit něco na pití, něco dobrýho. A teď už se půjdeme jenom zmrdat klasicky, no. To, co umíme nejlíp. To je tvůj košík? Ne. Už je náš. Máme pro vás všechny panáky, vystupte, zaparkujte a jdeme chlastat. Jsi panáka? No, jasně. Tak na. Čau, vole. Ty myslíš o to nejco? Ne. To jsou hotový 3 dny, vole. Na balaštví. Čau. Vy jste chodili. Však máte na lete. Dominik, přivez tenhle exemplář. Kofola. Rumová. No. Jako, čekal jsem to horší, fakt, kámo. Já nenávidím rum. Je to hrozný, že? To je takový vánoční. No. Takový, vole. Takový tuzemský. Musí hnízda, víš hej, co? Je to takový vánoční, no, fakt jo. Tě moc porno. Jak to chutná? Jakože čekal jsem, že to bude... Jak měší nohy, kámo. To je strašný. Po kolíšku. Ty vole, sem přijedeš a hned takový vraždy. Kámo, prostě my jsme tady s Dominikem... Kdy to bylo před měsícem? Objevili ptačí vůdku a chtěli jsme jich furt spálit. Jakoby, ono už ty ptáci nebydlej, vole, oni se odstěli. Oni dostali výpověď, ne, nebyla sociálka. Den první. Mane nás pozval na krásnou chatu. Já nevím, jestli tohle je chata, ještě to už je taková chaloupka spíš. Ale domy tomu říká chata. Podle mě to spíš vila. To by byla kurva chaloupka. Co těhle z těch 48 hodin přinese? Myslím si, že páče dostane elefanta v okolo 4.32 ráno. Se na něj těším. Mastný 2 závity ti položím na čelo. Mane, kdyby cokoliv se nesmělo točit, tak řekni. Ty vole. Ty vole, tam žilo asi hodně existencí vevnitř, ale.
Tohle netočte, jak tady rozděláme oheň. Budeme dělat, že jsme to rozdělali normálně, vole. Přesadlem. Přesadlem. Co ty říkáš, když tam něco nebudeme pít, takže máme si rovnou střih. Jo. Tak střih, tohle tam nedávejte. Zítra pojedeme pro frgal. Střih. Ne, Valašský p***. To je z Rachovce, ty kur... Ty hovado, jedno nekulturní. Já spálím stovku, kámo, nemáme se papír. Kámo, škoda, že nějaký bankovce není Jan Hus, sobě hozou jak svině. Střih! Ale kde máme ty špekáčky? Tak to skoč, more. Hodně dlouho trvalo, kdyby se zpropek, kámo. Dlouze tažený špekáček. Jo, dobrý, všechno v pohodě, to vypadá to tady hezky, jenom ta budka nás sedala, už odminula teda. Jak se řekne německy na ptáky? Vogel. Šmetr... Vogelhaus. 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 Kamu, dej to k tomu takový to. Víš jak ne, když začíná film? Žil, no. Tak se to půjš podle mě. Pusto. To bude rozlítaný tářej. Kamo, není to nějaký jako ochránci zvířat nebo něco takovýho? Jestli jo, tak střih. Vejdi do mě a neuškoď. Střih. No to oni umí, ty zvíně nejžijí. Dva roky zpátky tady běhal medvěd a žral tady ovce lidem. A byl na všech fotobuňkách a tak. A byl právě docela rozjetý. To bylo místo, tady byl zákaz stupu ženským. Fakt jo. Jo, jo, tady, Karlštejn. Tady se na mě zavřeli dveře, vole. Tady byl mrazák s nějakou zvěřinou, která byla jako postřílená, vole, se něco. Že nějaký myslivci něco střelili, donesli to, tak to tady vždycky nechali. A tady se žralo a chlastalo. Jako kanci a tak, kámo, a tady bys měl sušenou šunku, vole, slivky, tady jsi měl, kámo, takový demižon, vole, který byl na to na kohoutek a tady si dával panáky svěce. My jsme tady byli třeba zavřený, vole, 10 minut, vole. Ty krávo, já bych nevylez. A holky stále venku, no tak ono si pak vylezal jako ty 4 schody, ty vole, mají problém, vole. Ty vole, vezmeme sebou. Ne, dneska na šunku. Nějaká šunka, to je na prikáč, vole. To se nedělá. Cík. To si já vám naliju, jo? Já to vystavím se. Macíka. To moje dobře tady, teplíčko. A po víně a po slivovici. Jako balóna mám makovici. Na Romana, na jeho narozeniny. Na Romana. A na to, že můžeme chlastat p***. Střih, střih. Jsi Čech, Čech, Čech. Tak si to hováš! Budu starý, než řeknu ten, že tohle jsou Eremovi. To asi nešlupuje, vy ten doutník, vole. Najednou nešlupuj, to se postane zvládnout. Kupujte Popstar T, slovovej kód. Šreku! Šneku! Šreku! Oslík čeká před bažinou, ty vole! Oslík čeká před bažinou! Trapák slabý, vole. No to ne. Ani CBDčko? Ne, no já to znám tady to. No to je CBD. Pak jsem si jednou počudil, vole, a konečná. Radek 12. Požehnání tady odsaď. Střih! Se mi líbí, jak tady máme celou jako takovou svatou čtveřici, víš? Od Pilsneru, víš, prostě. Radek 10, Kozel 10. Plzeň 12, Radek 12, kámo, svatá čtveřice. Já úplně odpadám.
úplně od čišky. A teď jsem se zvedl a teď jsem zase dobrý. Ale to může mít vězení, ne? Právě. Střih. Střih. Tady si očupu do seš je říkám si, jestli to má do prdla vnitřnáru a pak zašoustáme si chvíli žuči v ty říká, že není pojebaný majster, ale že je majster a on před pivo dělal majsnerose. Shadow majsnerost. Pojď. Moje lásko, tohle píšu pro tebe. Doufám, že si máš fajn kotě až do nebe. Tak se zamyslím. Můj nádherný hlas nemůže spát. Vidím tvoje modrý oči v myšlenkách. Tam bude nebo druhý. Tak jednou bude každý chtít jít cigár. Kuli! Laj, laj. Jaj! Hej! Hej! A zemněj si chod, ty. Jau, k***. Nebuď jiná píč. Ježiš, to je pecka, kámo. Já jdu taky. Čau. Je uloženej. Pecka. Morning. Morning. Tyhle snad nám páče to, snad nám zbude nějaká voda po něm. Mohli jste kámo obmět, to je vole jak slon, fakt. Směli tu mít do potoka hrochu. Body won't tell me the world is gonna roll. Zapomněl jsem pastu. Střih. 11 ráno. Good morning. Co je Barry? Koukám, kochám se. Výhled nádherný, co? No, pak se mi z toho motá hlava. Asi před třeba hodinama jsem tady lítal s dronem. Co se ti motá hlava? Proč? No, koukám dolů. Je to to? Je to Ejška, viď? Tady ten 1,80 m. My se docela hezky vyspali, jsme si tam tak s Berim prděli pod peřinu. Viď? Co? Jsme si prděli pod peřinu. No to je hezký. Víš, jak jsem ustlal hezky. Ne, neviděl. Kuba hrozně chrápal, Barry ho musel v půlce noci jít obrátit na bok a pak to přestalo a mohli jsme spát. Vítězství. So here on the left. Hello everyone, I would like to welcome you guys in this tour bus. Right now we are actually going to Valašské Meziříčí, that's how you should pronounce it as well. So on the left side, on the garden, you can see some slepice. Hello slepice. Chlapi, spadla nám peněženka. Já bych se taky kouknul, to peněženku nenosím. Tak tohle je nádhera. Valašský šenk. Jsem na to zvědavej. Tady mají normálně ptákoviny, kámo. Normálně ubalovaný kuřecí myšunk. Česnečka hodně dobrá. Ta postaví na nohy. Výborná. Hádám asi vrabčáka se šperátem, zemákové šulánky, knedle se špekem a kyselicu. Dobrá volba. To nesklame určitě. Ne. Hlavně na to budeš moc chlastat až do úterý. Jak to bylo? Čertův stěžeň, jo. Neschováme mu něco z toho. To bude čert... Tak dobrou chuť. Dobrou, Kubi. Dobrá. Ty vole. Můžu ochutnat? To je dort. Ti nechám pak vylízat tu misku. Sladoučka. Valašský šenk, bomba. Fakt skvělá svíčková. Beri si jako jedinej dal těstoviny. Nevím proč, chtěl zažít asi Itálii tady na Valašsku. Doporučuju. Střih. Pěšky byste mě nedonutili ani za 30 000 bych tam nešel nahoru pěšky.
Za 30, jo? Ne. No tak to víme, vole, protože bys se nedožil, vole, toho konce. Mám dojít k bankomatu. No, mám dojít k bankomatu, vstavím si, že by to by tukla i trojka, vole. No a vyšší, tady bude docela zima, ty vole, nechci nic říkat. Páče, nejseš nervózní. Aspoň nemáš kraťasy, píč. Kdo by to tušil, kur... Ne! Ty... si dával cígo, prostě nedával do kurev a do všeho. Chtěl si sedát tady u auta, ale prosím vás, mohl bych si dát milinkový kolo. Ve společnosti se člověk musí chovat, že jo. Mohl bych vás poprosit. Kámo, já umím být mega slušnej, no. Výborná ta čokoláda. Že jsem říkal, že jdeme to tam poslat. Jako mám radši jestě ústí, ale byla výborná. neumí to. A tak nebudu lhát, ne. Pak přišlo asi 15 vteřinové mlčení. Lopič svou zřejmě naučenou větu znovu připravuje. Dej si kofi. Hned jí napadlo, že teda chce kasu. Prodavačky by se v tu chvíli krve nedořezal. Několik lidí v obchodě se ale začíná usmívat. Nebezpečnost Lopiče je ta tam. Čau kluci, ať služí. Ať je šťastný low a kurde nažrané. Všechno jste zožrali a nám jste... Tak jsi užil tady s neteřinkou, myslím, že jsi dobře a hodně jsi užil. Tak koukej, přisolit. Tak on mu dá dvojku, kámo. A on, co? To si děláš prdel, koukej přitlačit. No to už je lepší. No to už je lepší. Hello man, what do you do for the living? Thank you, have a nice day. Padlo. Frkál v automatu. To je frgálomat, vole. Bomba. Frkál v automatu. Střih. Jenom nějakou pomazánku, to trošku zamažeš a... Střih. Vítejte zpátky. Jsme strašný pač, věď. Já to nemám nervy. Pít jsem nechtěl, ale nalej mi panáka, ty vole. To bordáci. Tak. To je největší prdel. Střih. Poprvý cítil něco ve mně najednou. Já taky. Víš, vysvětlý tý košilce. Je to se mnou udělal. A já, když tam byla Pavla Tomicová, vole. Konkrétně nejvíc. Jak málo stačí k radosti, ty vole. To mě konkrétně nejvíc. Živio. Když ho tady neuklízí, tak musím uklízat já, no. Jedna věc, která se mi nelíbí, když se s náma někam jede, že ten člověk s náma není a leží v posteli a pro dnešní večer je to páča. Hodně jsi užil, myslím si, že bys mohl bys trošku pustit chlup, ne? Pojď dolů, teď je 8, to je 9, okej, ale... Dejte mi 5 minut, já si ho dohoním a budu... A přijdeš? Ne, jdeš teď, kámo. Samueli. Já už ho stojí postel. Už on už to zažil. Jo, pozor, to hodně Marty, bolí. Marty, to už taky zažil. Páča, ty jsi jak dědek. Já vím. Za rok budeš litovat. Ne! Jau! Do p***! Ne! Duže p***! Jau! Jau! Hej, ono to hrozně bolí, když na tebe dosedne 197 kg, že jo? Aby ti slezly nechty do zejtru. Já jsem nechtěl, protože ten regen.
What the hell is going on? Hej, co je zmrý? Vy mi se ne... Tak, díky. A teď vás poutám. Chlapi, já vás mám rád. Kam jsi? Když na policii. Možná se vrátím ještě. Good morning. Pouštíme to tady, smutný loučení. Kdybyste někdo chtěli, Roman to tady bude pronajímat. Bere, vlítni tam, vole, za to. Připrav nám, prosím tě, třikrát párek s kečupem. Já chci s tatarkou. Co to je za chcípáky, vole? To Berry Dogy, ty mají jiný párky, vole. Pořádný. Berrydog.cz Bukujte na vlastní akci. To by se u tebe nestalo, vi? Zase já. Fuj. Ty vole, fuj. No na to, jak je malej, tak to dokáže vyplodit strašný smrad. Hele Kubo, ty nemluv, vole. Jakub Kyselica. Za ducháč, vole. Jsem se, že mě otrávil, vole. Čau. Pozdravujte Dominika. Čau. A jedem, na oběd. Rozhodli jsme se, že si dáme fočko. Mary nechce fočko. Ale... Jdem do vietnamské restaurace dát si nějakou chálku. Ty vole, naproti tebe sedět, to je peklo, vole. Takový žluťoučky hezky. Chucí. Tak je to právě, když se bráchy roční dítě posere, kámo. No, tak bomba, vole. Fakt ti tam nikdo nedal chili. Hlavně, jaký bysme ti tam dali, aby si z toho nevšiml, když máme tohle. Takže to je jediný kousíček, víš co, jako. To jsem tam nedal. Z celého jídla. Ale teď já mám fakt. Nikdo ti to tam nedal. Ty za to kuchaře jsem tam nedal. Zeptej se. Držubu. Co? Yes. Jeden. Podělanej. To jsi znal. To je karma. Podělanej. Co to bylo? Ale proč tady znova? A co jsi znal? Aha. Možná ti to odmají Doritos. No hele. Tady to máš? Nic. Yes. A? Ten napínavý, kámo, ten napínavý. To točí, no. Ještě tak čtyřikrát a možná vypadnou ty Doritos. Pojď. Mm. Ty se jedna. Já jsem dal A a B. Vidíš to? Automat vidí tlusťocha hned dává. Další video sleduj už teď na herohero.co/RM.